Tak já děkuji Michalovi Vápenkovi za tuhletu protikorupční štafetu. A vlastně tahle kampaň Transparency International mě oslovuje, protože stejně jako v jakýmkoliv lidském oboru, tak i ve sportu si myslím, že je strašně potřeba, aby jakýkoliv soutěžení, jakýkoliv soupeření probíhalo podle pravidel a probíhalo fair. A jak jsem říkal, neplatí to jenom ve sportu, ale platí to i v životě. Já myslím, že tahle ta kampaň ukazuje, že právě my sportovci chceme, aby ten náš obor byl podle pravidel, byl fair a aby jsme postupně vymítili ty nešvary, které ve sportu nejenom v České republice, ale asi všude po světě, protože všude je to podobný, tak aby zmizely a my jsme si mohli užívat ten sport v radosti a férově. Díky za to a jako dalšího do protikorupční štafety jmenuji plavce Honzu Povýšila.